his hand? Sure. Oh, hey, Bunny. Miss? Tebe si ještě pamatuju, neboj. Please, do you have any food? Are you okay? I saw the house and... Já jsem si říkal, kdy začneme vídat přeživší ze 400 dní. Of course. Why don't you come in, Miss... Bonnie. Bonnie, Walt, I don't know. You're just gonna let her in like that? It's fine, Kenny. We don't know this girl. Then we'll have to get to know her. Right, Clem? Walt. How much damage can this poor woman do? Check her for weapons. Yeah. Zase jako... Opatrně. Vždycky opatrně. Tak jako nemůžeme ji tady nechat. You don't have to do that. No, no, it's fine. What about your people? We've got plenty. You stay put, I'll be right back. Ale zase musíme být opatrní. To zase na druhou stranu jako jo. Čau, my se ještě neznáme, ale já tě znám. Little girl like you. Jak pak se jmenuje? How old are you, sweetie? 11? I'm 11. I would have thought older than that. By mě zajímalo, jestli už se teda setkala s těma lidma ze 400 dní. Určitě vlastně, určitě. Protože tohle se odehrává potom. Just help someone else down the line. Thank you so much. I'll be going now. You stay safe. You too. Tak jsme viděli prvního z pěti přeživších ze 400 dní. Zajímavý. Walt and I gotta talk for a second. Zůstaň za rohem a poslouchej je. To je přeci strašně slušný, Clem. Clementine. To pak. Co se děje, Luku? Nějaký problém? Listen. Okay, I gotta tell you something. Povídej. That guy on the bridge was Walter's friend. A kurva. A kurva. I knew something was off, so I asked Sarita about their friend. What are we gonna do? A kurva. I don't know. Máme problém. Já jsem to věděl. So we have to keep this quiet. Já jsem říkal, že to budou problémy. Co kdyby jsme mu to prostě na rovinu řekli? He's gonna ask who did it, and you're gonna tell him. It's the right thing to do. It's right to get Nick killed because that's what's gonna happen. Now, to se bojím, no. You still have that knife? Because if it was Matthews and Walter sees it, he's gonna put two and two. Iniciály, iniciály. The other weapons. Iniciály na té blbý knize. MV. Matthew Walter. Oh, and keep an eye out for Nick. I'm right here. What's up? Ale to prdele. Oh, there's nothing. Man, I just wanted to check and see if you're okay. Luke? Hey, if there's something going on, I want to know. Já myslím, že by to měl Nick vědět, popravdě. No, just go back to bed, Nick. I'm serious. You guys can talk to me. I know. What, you don't trust me now? It's nothing. Proč já to dělám? Neměli bychom si lhát? Go do that thing, alright? Come on, Nick, let's go find a beer or something. Když ale Nick je Ben 2.0. Já nevím, jestli jako máme Nika do takových věcí vůbec zatahovat, protože už skoro byl nejednu věc. A do hajzlu. It's gone. Ale kurva. Ale kurva. A do prdele. Matthew se, já jsem říkal, Matthew se nevrátí, protože on je mrtvej. Protože my jsme ho zabili, Nick ho zabil. Walter? I always liked this knife. No, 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 no. Gave it to Matthew when all this started. Walter, byla to nehoda. I know he's dead. Byla to nehoda. Who did it? Was it that kid? What's his name? Ne, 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 ne. Neříkej mu nic, Clem. Heard him talking earlier, something about shooting a man. No, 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 no. A jsme v tom. A je to v hajzlu všechno. I could see it. A je to všechno v hajzlu. See it on his face. Wasn't sure then, but now.
A je to všechno v hajzlu. We didn't do anything. Where'd you get the knife then? We found it in the shack. A je to všechno v hajzlu. Úplně všechno. Úplně všechno. Is Nick a good man? Je jenom skurví, na co sáhne. Is he just one of those fuckers that don't give a shit about anyone but themselves? Ne, to teda není. He is. He's a good guy, Walter. Jenom skurví, na co sáhne. He saved my life. Ne, ne, Niku, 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 zapadni. He's always going out alone. I told him something like this would happen, but he wouldn't listen. No, Matt always knew best. What's going on? You need to tell him. Tell him what? What happened on the bridge? Tell me what you did. Just tell me, son. Tell me what happened. From a distance, it looked like anyone. I thought he was going to shoot my friends. And klid, klid, Volta, Volta. It happened real fast. I didn't know if I hit him, but I did. And Volta. I didn't mean to. Volta, klid. Volta, prosím, klid. Ty jsi takový rozumný člověk. Ty jsi jeden z nejrozumnějších lidí, co jsem kdy viděl. Volta, ale musí se sklidnit. I'm so sorry, Walter. Volta. Volte, polož ten nůž, prosím, prosím, Volte, prosím, prosím, Volte, prosím tě, Volte, děkuju, jsi jeden z těch nejrozumějších lidí, který jsem v téhle hře viděl, děkuju, že jsem se v tobě nemýlil. Walt, what's going on? Got it spinning out of control. That sound's gonna draw walkers. We gotta shoot like down kruce. Now. To nám ještě scházelo. Carry the guns. Guns? Volte, mě to tak strašně mrzí. Things a damn dinner bell. Jsem rád, že se ale neudělal žádnou hovadinu. Jsem moc rád. No, a je to v hajzlu, to zase udělá randálu, že jo, takže, no, a jsme. A všechno jde do hajzlu, všechno jde, hodně rychle do hajzlu. No ty vole. No a ty, co s tím, ví někdo? Does anyone know how to do this? Ne. Great. Kenny? I can do it. Okay, we'll watch your back. Nick, scan the trees with me. Okay, Clem, ty nemáš nejmenší ponětí, co děláš, co? A je to nějaký podezřele tmavý. Aha, protože si musíme rozsvítit, dobře. Tak jo, tak fajn, co tady máme? Klíč, hele. Vem ho, ten se bude hodit, nevím k čemu, ale bude se hodit. Nejspíš k té klíčové dírce tady vlevo. Fajn, to bylo až podezřele jednoduchý. Chodci. Something ain't right. Yeah. A je to tady. We don't have much ammunition. A je to tady. They're behind us. A jdeme na to. Doufám, že i jako tu munici budete aspoň používat rozumně, když už ji za stolik nemáte. No, dva náboje na jedno zombrta neberu zrovna jako rozumně, ale co se dá ho dělat? No do hajzlu, těch je jako nasráno. Klem, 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 hele, musíme mířit o něco přesněji, dva náboje na jednoho je moc. To je přesně ono, holka. To je přesně ono.
kdyby strefila ty první, tak máš dost na oba. Děkuju, kamaráde. Kam? Ne. Odhoď ho, seber tu pušku. Nenechávej ji tam. Carlosi. Clem, můžeš popadnout tu pušku? Je to možnost? Clem, že to je možnost? Clem, no tak. Rychle ale. Hodně rychle. Op, super. A střílej. Bohužel ses netrefila. Matthew, nůž, ne, co chceme? Hele, ten nůž, protože s tím umíš líp než s puškou. S tím umíš mnohem líp. To je ono, to říkám. Ale nenechávej tady tu pušku. Volte, udělej tu správnou věc. Děkuju. Volte, seš nejlepší. Okamžitě jsem si tě oblíbil. Volte, seš úžasný. Super. Problém je, že ještě jich je jako docela hodně. Když se to tak vezme... AKáčka, jo? Ale ty nejsou z naší skupiny. My jsme AKáčko nikdy neměli. No, tak to je veselý, tak... Všechno jde tak strašně do hajzlu. A do prdele. Kurva, ona s nima je Bonnie. My jsme jim dali jídlo. Howdy, folks. Naser si, Carvere. Where's Rebecca? Carver. Naser si, Carvere. Nice to see you too. Dad! Sarah! Rebeko, zapadni. Zaleza, tě nevidí. Někam se schovej. It's you. Keep moving. Naser si, Bonnie. Tak jo, o nás ještě nevěděj. Nejspíš tuší, že tady ještě někdo je, ale nevědí kdo a nevědí kolik. No. No. Naser si, Bonnie. No. Jaký plán, Alvine? Leave the fucking place, Bonnie? Power and everything. A lot of windows, though. Dva. It's fucking huge. Bill's gonna hate it. Now the rest of them could be anywhere. No, tak to bude veselý teda, Alvina. Man, how the fuck are we gonna cover these guys and look for them, too? Johnny? Připadám, jako kdybych hrál Tifa. Volte? Můžeš nám nějak pomoct? Můžeš ji nějak odlákat? Ne, nemůžeš, na to už je pozdě. Tak nic. Rebecca, Alvin a já, dobře. On chce Rebecku. No. Dobře. Takže, Carvere, můžeš si zvysoka nasrat, kamaráde. Listen, I'm only gonna ask you once. Where's Rebecca? To bys rád věděl, co? Sarah, look at me. It's gonna be okay. Rebecca! Rebecca! Our baby deserves to be raised in a place of safety.
I know you're out there. Alvin, Luke, and the girl. This is real simple. You want this over quick. You all play nice. And show your faces. My dad, please. He'll kill him. No, Alvin. We gotta go down there. I can't do that. Co budeme dělat? The baby. You need nemůžeme nechat... Ne, Carver ho zabije, protože Carver je totální magor. We have to help Carlos. Only way to help him is to do what the man says. What about Luke and Kenny? Look at those guns. We start shooting. Carver je magor. Já věřím, že on ho zabije. Clint can sneak out. Find Luke. What the hell is she gonna do? And you heard him? Carver knows she's with us. Just stop! Don't hurt my dad, please. Carver, já tě zabiju. Kill you. Ne, nikdo nikoho nezabije. Shoot him! Somebody just shoot him! Ne. You don't know that. Say goodbye, Carlos. Ne. Carvere, ne. You have to give up. Bill, stop! Oh, díky bohu. Tak, a teďka musíme zjistit. Teďka jsme si koupili trošku času. Teďka musíme zjistit, jak se těch bastardů zbavit. Naser si, Bonnie. Možná. Everything under control. I'll try. Kenny. Šikula, ať to byl kdokoliv. Pěkný revolver, Carver. Vezmu si ho z tvojí mrtvoly. I can't see him. Doufám, že on vidí tebe a prostřelí ti hlavu. Ne, Volta ne. Volta ne, Volt je ten nejrozumnější. Jseš mrtvej. Až dostanu tu příležitost, tak tě zabiju. Věř tomu. Až dostanu tu příležitost, tak seš mrtvej. But you ain't leaving me much choice. So here's what's gonna happen. I'm gonna march another one of your friends out here, and I'm gonna put a bullet in the back of their head. Seš mrtvej. Or you can give up now. Your choice. Seš mrtvej. Hey, Alvin. You motherfucker. Alvin! Bill, no! Tell him to stop! Kenny, stop! You remember George, Alvin? See, I až ho tam poklekne, tak na něj Kenny budeš mít výhled. Střel ho do obličeje. Because you didn't like me? You could have lodged a complaint. Carver, ty seš takový zmrt. You could have been civil. Bill, no! We'll do whatever you want! I love you, Beck. Bill, please! Klem, teď je čas na hrdinství. Jako ti to nevyšlo, ale... Kenny, já jsem menší než Alvin. Máš víc prostoru na střílení. Máš víc prostoru, aby se strefil. No tak, prosím, ustřel mu tu jeho zasranou hlavu. Ale kruci. Where's Luke? No, kde je Luke? No, to je ta otázka. Why am I not surprised? I warned you. I warned you not to follow him. Look where he's led you. But you're safe now. We're going home as a family. No kurva. All right, round him up. We're heading back to camp. Oh.
to všechno tak strašně šlo do úplného hajzlu. A kurva. No do prdele. I don't know if we could have saved Walt, but I know one of us didn't just give up. Yeah, I know. The folks are sore over what happened. But let's remember, these are our brothers and sisters, and they all have a vital role to play in this community. They strayed from the flock, yeah. That don't mean they can't earn their way back into the fold. I don't mean we can't find it in our hearts to forgive them, knowing full well those who choose not to accept our love will surely wish that they had. A storm is on the way. Wow. A nevykreslují se volby. Tohle bylo tak mnohem lepší než ta první epizoda. Já naprosto miluju, jak se pustili do toho meziskupinového konfliktu, protože to je přesně to, co mě chybilo na té první sezóně. Protože tam to furt bylo konflikty v naší skupině a konflikty vůči zombertům, ale nikdy to zas tak extra nebylo vůči dalším přeživším. A tady to je úplně jiný a miluju to. Jak dlouhá byla tahle epizoda? Cca 100 minut, no. Je to kratší, než to bývalo a mrzí mě to, protože jako člověk čeká 3 měsíce a potom má jako ani ne 2hodinovou epizodu, no. Ale do hajzlu, tahle epizoda teda byla něco. Tak každopádně, pokud se to nějak potom opraví, tak ještě doedituju ty statistiky. Jestli ne, tak si je při nejhorším nějak sklídneme až v další epizodě. Já doufám, že to nebude zase trvat 3 zatracený měsíce. A wow. To bylo něco. Každopádně, já se budu těšit u 3. epizody. Zatím se všichni mějte hezky. Čau, čau. Little girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? In the pines, in the pines, where the sun never shines, will shiver the whole night through. My daddy was a railroad man, killed a mile and a half from here. His head was found in the driver's wheel. His body was never. Shiver.